Dobrý den, opět vás vítám u cvičení a pojďme pokračovat v těch odrazech. My jsme minule si nějak ukázali ten model toho telegrafního vedení a konečně se dneska dostaneme k tomu, že tam začneme počítat ty odrazy. Takže nazveme to takhle jednoduše odrazy na telegrafním vedení. Já zase velmi rychle zopakuju, co jsme minule ukázali. Minule jsme takhle vzali telegrafní vedení, což byly nějaký takovýhle dva rovnoběžný dráty. Nakonec jsme tam nechali jenom tyhle dva parametry, indukčnost na jednotku délky a kapacitu toho vedení na jednotku délky. Jo, to jsme si psali, ty jednotky. A měříme tam vlastně dvě veličiny. Jednou veličinou je, jaké je napětí napříč tím vedením, a druhou veličinou je, jaký proud protéká tím jedním drátem, jo, tím druhým drátem. To se dá pak ukázat, protéká ten proud takhle s mínusem. Takže máme takovýhle dvě funkce, jo, takhle to vedení prochází podél osy Z, respektive zavedeme osu Z tak, aby vedla podél toho vedení. A minule jsme ukázali, že tyhle ty vlny se na tom telegrafním vedení se řídí vlnovou rovnicí a zároveň ale jsou nějakým způsobem svázané těmi telegrafními rovnicemi, ale nakonec nám vyšlo, že jestliže vezmeme jako za tu nezávislou, tu napěťovou vlnu a napíšeme řešení její vlnové rovnice ve tvaru D'Alembertova řešení, jo, kde tohle teda popisuje tu napěťovou vlnu, co se šíří v kladném směru osy Z, tohle popisuje napěťovou vlnu, co se šíří v záporném směru osy Z, tak nám potom dosazením do telegrafních rovnic vyšlo, že ta proudová vlna má skoro stejný tvar, jenom její amplituda je změněná, tady veličinou zvaná impedance, a u té napěťové vlny, co se pohybuje do záporného směru, tak ten proud, ta proudová vlna měla opačné znamínko. Tak s tím, že teda ty fyzikální parametry toho vedení, to je tady ta indukčnost a ta kapacita, a teďka ty vlnové parametry, to je tady ta fázová rychlost a impedance, tak ta fázová rychlost, ta nám vyšla, jo, to byla ta konstanta, která se objevila ve vlnových rovnicích na minulém cvičení, a ta impedance, pokud se nemýlím, tak vyšlo takhle, ano, jo, takže pomocí těch fyzikálních parametrů dostaneme takhle ty vlnové parametry, jo. Tyhle vztahy, to nám vyšlo na minulém cvičení, jo. Takže tohle je takový opakování. V tom telegrafním vedení máme napěťové a proudové vlny, a jestliže ta napěťová vlna je v takovémhle tvaru, tak pak ta proudová vlna je ve skoro stejném tvaru, mění se to tou impedancí a tady je mínus u té druhé vlny. Tak a ještě možná poslední poznámka. Vidíme, že ta impedance představuje nějaký zobecnění odporu. Jo? Ono, když se člověk podívá na ty jednotky, tak ta impedance bude mít jednotky ohmy a fázová rychlost. To je samozřejmě fázová rychlost, takže to jsou metry za sekundu. Jo, a vidíme vlastně, že tady ten proud je v nějakém smyslu napětí děleno odporem, jo, jako Ohmův zákon. To je ještě jenom taková poslední poznámka. A teď už ty příklady. Takže
A budeme tak nějak postupovat, postupně to budeme zesložiťovat a tím nejjednodušším, co jsme si ukázali na přednášce, co se týče odrazu, tak my jsme tam pracovali s tou strunou. Tak první jednoduchý model, který jsme vzali, tak to bylo, že ta jedna struna končí, je nějakým způsobem zakončená. No tak na to se podíváme tady v tom cvičení 7.3. Máme teda to telegrafní vedení, to má impedanci Z a teďka tady v nějakým Z rovná se 0 končí a končí takovým způsobem, že je zakončeno nějakým takovým svodovým odporem RS. Tak, no a naším úkolem je, jestliže tam takhle pošleme nějakou vlnu, tak se podívat, co se odrazí a najít příslušný koeficient odrazu. Tak. A ještě je tady poznámka, diskutujte speciální případy. A to sice, když to vedení je na konci zkratovaný, to odpovídá tomu, že ten svodový odpor je 0. A nebo druhý speciální případ je, když naopak tam ten svodový odpor vůbec nedám, jo? Bude to tady zakončený, že ty dráty tam prostě končí, jo? Bez odporu, bez svodu. Tak, no a ještě je tady poznámka, aby jsme to udělali jednoduše v řeči těch harmonických postupných vln. Jo? To znamená, dalo by se to udělat pomocí toho D'Alembertova řešení, ale my to tady budeme dělat pomocí těch harmonických vln. Tak jo. No, takže jaká je úloha? Mám tam vlastně jenom tu napěťovou a proudovou vlnu na tomhle jednom vedení, který končí a musím si napsat, jaký tady jsou ty podmínky zakončení. Jo? Takže podmínky zakončení. A pak tam budu nějak teda speciálně volit tvary těch napěťových a proudových vln, ale nejprve se obecně podívám, to, že tady mám zapojený ten svodový odpor, tak jaký mi to na ty funkce klade ty podmínky zakončení, že? Což vlastně budou ty rovnice, ze kterých pak budeme hledat ten koeficient odrazu. Tak, vidím, že teda je to v tom Z rovná se 0. A co se tady bude dít na tom odporu? No, že jo, tady v Z rovná se 0 mi takhle teče nějaký proud tady do toho bodu. No a ten samozřejmě, co musí dělat? No musí téct tím svodovým odporem, že jo, a tady pak teče zpátky tím drátem. No a jaký tady poteče proud tím svodovým odporem? No to je daný tím, jaký je tady napětí, jo, jaký je napětí na tom odporu. Takže já jednak vím, že když si napíšu Ohmův zákon, se rovná R krát I, respektive teda možná ve tvaru I se rovná U lomeno R. Takže já vím, že ten proud tím svodovým odporem je roven čemu? Je teda roven napětí na tom svodovém odporu. No a napětí na tom svodovém odporu je, že vezmu tu napěťovou funkci a vyjádřím ji v tom místě, kde ten odpor je. Že jo? To znamená, v našem případě je to na Z rovná se 0. Takhle. A dělím to R, no a to R je tam ten svodový odpor. Že jo? Takže tohleto je výraz pro ten svodový proud a já jsem zároveň řekl, že to musí být rovno tomu proudu, který tady v tomhleto místě teče po tom zakončeném telegrafním vedení. Že jo? Tady přitéká ten proud a ten musí být svedený tím svodovým odporem. Takže ten svodový proud je zároveň roven tomu proudu v tom místě na tom vedení. Takže jednoduchá podmínka napojení.
nějakým způsobem mi to svázalo napětí a proud v tom místě zakončení. Když se teďka tady podíváme na ty speciální případy, tak co mi vyjde, když RS je 0, tak to jsem vlastně nemůžu dosadit, jo? Tak tady bych dělal nulou. Ale když si to tím RS vynásobím, tak je to vlastně najednou v pořádku. Jo? Tady RS můžu klidně poslat do nuly a dostanu tím pádem, že tady ta levá strana mi vymizí a musí platit, že to napětí na tom konci je 0. Dává to smysl, když tam je zkrat, ten svodový odpor je nulový? No dává, že jo. V okamžiku, kdy tady je zkrat, tak mezi těmahle dvěma bodama nemůže být žádný napětí, jo. Musí to napětí tady mezi těma dvěma bodama být stejný, nebo nulový, protože to je spojený dokonalým vodičem. No a naopak, když tam ten odpor nezapojím, že jo, tak tady limitně mi ta pravá strana jde do nuly a to znamená, že ta podmínka zakončení je, že ten proud na tom konci je 0. Dává to zase smysl, když tady ten odpor vůbec není, no tak ten proud nemá kam téct a tady v tom místě musí být uzel toho proudu. Jo. Takže zkrat odpovídá vlastně pevnému konci pro tu napěťovou vlnu a to otevřené zakončení odpovídá pevnému konci pro proudovou vlnu. A tady to si právě ukážeme, nebo uvidíme to na těch experimentech, respektive uvidíme lomeno, viděli jste podle toho, kdy kdo má cvičení v týdnu, že ve středu budou ty experimenty, tak prostě pak buď už jste to tady viděli, anebo si na to vzpomenete, až to uvidíte. Tak jo, takže to jsou ty podmínky zakončení. No a teď musíme napsat ty vlastní vlny, že jo. Takže ty vlny. Tak musím napsat tu napěťovou vlnu a tu proudovou vlnu. Tak já vím, že to je, že jo, tady toho tvaru, ale já už to chci psát pomocí těch harmonických postupných vln, takže teďka místo téhleté vlny to bude ta moje zadaná dopadající vlna. Já si zvolím, že má jednotkovou amplitudu, takže takhle píšu jedničku. No a teďka tam bude, a zase to budu psát v té komplexifikaci, jo, všude si tady takhle představuju re, tady si taky budu představovat re. Takže ta napěťová vlna tady má jednotkovou amplitudu, to je ta dopadající vlna, omega t je teda dopadající, jde doprava, takže píšu minus k1z, kde, nebo vlastně tady je jenom, že jo, jedna ta struna, tak píšu jenom kz. No a je to v superpozici s tou odraženou vlnou, ta má amplitudu r krát změněnou a postupuje směrem doleva. No, takže jsem to napsal jako superpozici té dopadající vlny, to je tady to F, ale já jsem zvolil harmonickou vlnu, a té odražené vlny, to je tady to G, a já jsem to zase už napsal rovnou ve tvaru harmonické postupné vlny násobené tím amplitudovým koeficientem. No a s tím proudem, tam už nemám žádnou volbu, to musím jenom obsat s tím, že to vydělím tím Z a tady změním znamenko. Jo, to už je jasně daný tou napěťovou vlnou. Takže tady mám 1/Z, E na I omega t minus kz, že jo, tohle jsem obsal, vydělil to Z, a tady musím změnit znamenko a dělit to tím Z. Takže tak píšu R děleno Z, E na I omega t plus kz. Takže tohle to jsou ty moje vlny. No a teď jediné, co udělám, je, že to tady dosadím do té podmínky napojení. Takže tohle to sem dosadím. A co mi vyjde? S tím, že to vyjadřuju v Z rovná se 0, nebo dosazuju Z rovná se 0. Takže ten proud, který je tady napsaný, znamená 1/Z, E na I omega t, jo, za Z jsem dal 0, minus R/Z, E na I omega t se rovná, a na pravé straně mám tu napěťovou vlnu dělenou tím RS. Takže
mám 1/RS E na I omega t a tady mám zase takhle plus R/RS, jo, že tady to musím dělit tím RS a E na I omega t. A to zase má platit, jo, ta podmínka zakončení musí být splněná pro všechny časy, takže můžu tady vykrátit tu exponenciálu. No a zbyde mi jednoduchá rovnice pro ten koeficient odrazu, tak ji pojďme vyřešit. Co mi tam zbyde? Nějak to asi ještě trošičku upravím, že jo, vynásobím to tady tím RS, nebo nevím, jestli to chci, asi to chci, jo, a vynásobím to tady tím Z, uvidíme. Takže násobím to ZRS, takže tady mi nalevo zbývá RS, to je tady z té jedničky, že jo, minus RS, a to se rovná, a tady to násobím, tak ZRS, takže tady z té 1/RS se stane Z a plus ZR. Tak, no a teďka vlastně chci vyjadřovat R, že jo, takže tady udělám, já nevím, třeba takhle, rovná se R krát, mám tady to Z a teď jsem tohleto převedl doprava a naopak tady ten zbytek převádím doleva, dostanu RS minus Z a tím pádem ten koeficient odrazu je RS minus Z lomeno, ještě ho tady přehodím, aby to bylo hezký, že jo? RS plus Z. Tak. No a to je výsledek. Můžeme se teda podívat ještě na ty speciální případy. Jo, vidíte, že mi to teda vyšlo nějak v závislosti na tom svodovém odporu a té impedanci toho vedení. Ty speciální případy jsou teda, že RS je 0, ten svodový odpor je nulový, takže je tam zkrat, tak tady hnedka vidím, že pak mi ten koeficient odrazu vyjde -1. No to je něco, co jsme trošku čekali, že jo? Protože já jsem řekl, že pro tu napěťovou vlnu je tam pevný konec, to znamená pro pevný konec, aby tam ta vlna vyšla nulová, jo, tady v tom součtu, v tom místě na zakončení musí být 0, tak to R musí být -1. No a ten druhý speciální případ, kdy RS je nekonečno, že jo, tak to si tady lehce připoupravím, vytknu RS, dostanu 1 minus Z lomeno RS a tady dostanu 1 plus Z lomeno RS, když RS pošlu limitně do nekonečna, tak mi vyjde, že ten koeficient odrazu je 1 a ten nezapojený konec znamená, že pro tu napěťovou vlnu se to chová jako volný konec. Jo, je to pevný konec pro proud, ale pro napětí je to volný konec. A možná teda ještě stojí za to udělat jako takový třetí případ, že jo, ptát se, kdy je ten koeficient odrazu 0, kdy se nic neodráží, jo, tomu zase budeme říkat korektní zakončení. Všechny ostatní případy jsou teda nekorektní zakončení. No a hnedka vidím, že nic se neodráží, když volím ten svodový odpor o velikosti impedance toho vedení. Jo. To už teďka není, ale když byly takový ty staré sítě, myslím počítačové sítě, které byly vytvořeny pomocí koaxiálního kabelu, no tak to bylo přesně tady ta realizace toho telegrafního vedení a vždycky
se na ty vedení museli dávat zakončovací odpory. Jo? To bylo právě tady z toho důvodu, aby se na těch koncích ty signály neodrážely a nevytvářely nějaké rušení v tom kabelu. Jo? Takže vidíme, že když zapojíme odpor do stejné velikosti jako impedance toho vedení, tak se nic neodráží. Jo? A zase vidíme, že vlastně je to úplně stejný jako na přednášce, jenom je to jiný v tom, že teďka pracujeme s elektrickým proudem a s elektrickým napětím. Jo? A ty vlny jsou tam vlastně dvakrát, jo? Je tam ta napěťová proudová vlna, ale jsou jednoduchým způsobem svázaný. A zase se to, a pak ale, když už mám ty vlny napsané, tak se to eliminuje na to, že napíšu podmínky napojení a do nich dosadím a vyřeším z jednoduchých rovnic ty koeficienty průchodu a odrazu. Jo, tady v tom případě máme jenom koeficient odrazu. Tak, pojďme dál. Budeme vlastně postupovat přesně jako na té přednášce. Takže teď jsme měli zakončení toho telegrafního vedení, tak co bude dál? No, dál budeme mít napojení dvou telegrafních vedení. To je příklad 7.4. Takže tam máme takhle dvě vedení, jedno o impedanci Z1, druhé o impedanci Z2. Tak a máme to tady i jako zadaný, kolik ty impedance jsou. Ale my to samozřejmě spočteme obecně, pak tam jenom dosadíme na závěr. A otázka je teda, jaký je koeficient odrazu a koeficient průchodu pro napěťové vlny, které přicházejí takhle zleva. Jo? Takže mám tam takhle nějakou napěťovou vlnu U, přichází z toho prvního vedení do toho druhého vedení a koukám se, co se odrazí a co projde. Jak jsem řekl, zrovna tady ty příklady, které tady budeme dělat, ty by se daly vyřešit snadno pomocí toho obecného D'Alembertova řešení, ale budeme tady pracovat s těma harmonickými vlnama, protože s těma to vlastně funguje vždycky. Kdežto, jak jsme viděli na přednášce, to D'Alembertovo řešení to může selhat. Pokud je to napojení nějakého komplikovaného typu. Tak, no tak jo, tak teď se to vlastně komplikuje, že jo, dost. Na tom prvním vedení budeme uvažovat ty napěťové a proudové vlny takhle označené indexem U1, indexem 1 a na tom druhém vedení budeme teda uvažovat ty vlny takhle s indexem 2. Zase na obou těch vedeních platí ty příslušné vlnové rovnice, že jo? Takže tohle to jsou řešení těch příslušných vlnových rovnic. Ty napětí s tím proudem jsou svázané těmi telegrafními rovnicemi, víme už jak. A teďka jenom musíme si tady ty napěťové vlny zvolit tak, aby to teda reprezentovalo tu naší úlohu odrazu. Že jo? A to znamená co? No, ta vlna na tom levém telegrafním vlnění, že jo, tak ta bude složená z té dopadající vlny, kterou já budu volit, plus odražené vlny, kterou já budu hledat, a ta napěťová vlna na tom druhém vedení, no tak tam bude ta prošlá vlna, kterou taky budu hledat, a zároveň už nic. Jo. Tady, že jo, to je ta podmínka vyzařování. Nechci, aby mi tady někdo posílal ty vlny zprava, z pravého plus nekonečná podmínka vyzařování. Takže takhle budu volit ty vlny s tím, že už je nebudu psát pomocí obecného D'Alembertova řešení, ale budu tam dávat ty harmonické postupné vlny. Takže pojďme si to napsat. No, takže U1 ZT, tak, jsou suma dopadající a odražené, takže u té dopadající volím jednotkovou amplitudu, je to vlna
postupující směrem doprava v prvním prostředí, takže takhle píšu minus K1Z a superponuju na to vlnu odraženou, která má změněnou amplitudu tím koeficientem odrazu a je to vlna v prvním prostředí pohybující se směrem doleva. Tak a k tomu příslušně napíšu i tu proudovou vlnu na tom prvním vedení, jo, a to je jednoduchý. Musím to dělit příslušnou impedancí. Tady u té druhé vlny změním znamínko, ale jinak to jenom opisuju. Opisuju, měním znamínko, dělím to tou impedancí a jo. Tak, takže jenom z toho horního řádku to opisuju. Takže to jsou vlny na tom prvním vedení. Pod to si napíšu vlny na tom druhém vedení. Takže U2 ZT a I2 ZT. To bude jednodušší, že jo? Protože na tom druhém vedení tam mám jenom tu prošlou vlnu. A ta prošlá vlna, tak ta má amplitudu nějak změněnou tím koeficientem průchodu a jinak je to teda postupující vlna doprava a je v druhém prostředí, takže má jiné vlnové číslo K2. Jo, a tyhle ty vlnové čísla, ty jsou vždycky daný disperzním vztahem, že jo? Já to ještě poznamenám, aby to bylo jasný. Nám disperzní vztah na tom telegrafním vedení vyšel jako ten nejjednodušší lineární disperzní vztah, to znamená, buď na tom prvním vedení je omega rovno V1 K1 a na tom druhém vedení je V2 K2, že jo, s tím, že ty Včka, ty jsou daný těmi parametry, jo, který tady vlastně nemáme zadaný, protože nás budou opravdu zajímat jenom ty koeficienty průchodu a odrazu a uvidíme, že zase bude záviset jenom na těch impedancích, takže vlastně ty fázové rychlosti ani neznáme, jo, protože nejsou důležitý pro ty odrazy. Tak, to jsem se zakecal. Máme napěťovou prošlou vlnu a ještě tu příslušnou proudovou vlnu. Je to vlna směřující doprava, takže tam nebude změna znamenka, ale bude to změněné, bude to takhle dělené tou druhou impedancí. A tak, tohle jenom opisuju. Že? Tak, takže to jsou ty napěťové a proudové vlny, které jsou na obou těch vedeních. No a zase poslední věc, která nám zbývá, musíme ty vlny mít je někam dosadit. Jo? A to budou právě ty podmínky napojení. Jo? To znamená, jak se tady ty vlny, zase se to napojuje na nějakým z rovná se 0, takže musíme se podívat, jak se v tom místě ty dvě vedení napojí. Takže podmínky napojení. Tak. Nějak budeme potřebovat dvě. Za prvé, za druhé, to není ten proud, to je za prvé. Tak první zase nějaká, tady vlastně budou jednoduchý obě, jo. Můžeme to nazvat za I a za U. Tak za I je něco, jaká je tady podmínka napojení proudu. No, co sem takhle přiteče, jo, do tohoto místa spojení, to zase musí téct dál, jo, protože tady nemáme žádný svodový odpor, nic. Takže první podmínkou napojení za I je podmínka spojitosti proudu. Podmínka spojitosti proudu, to znamená, ten proud v tom místě napojení na jednom a druhém vedení se musí rovnat. No, ty se musí rovnat. No a proč jsem to nazval za U, tu druhou podmínku? No, protože tady ty vedení jsou prostě napojený. No tak samozřejmě napětí tady v tom místě, jo, ať už se mluvím o tom napětí, který tady je jakoby zleva, jako levá limita z toho levého vedení, nebo pravá limita z toho pravého vedení, protože tady je spojený, tak ty hodnoty těch
napětí zase musí být spojité, musí být stejné, jo, protože měřím napětí v tom samém místě, že jo, stejně tak s tím proudem, měřím proud procházející jedním a tím samým místem. Tak je jedno, jestli to popisuju tou levou nebo tou pravou vlnou. To samé teda pro to napětí za U. Podmínka spojitosti napětí. V místě napojení se ty napětí musí rovnat. V libovolném čase. Tak. Takže tady to vlastně bylo v jistém smyslu jednodušší než předtím. Jo? Prostě je to tam spojený, no tak se ty hodnoty napětí a proudu rovnají od té první a druhé vlny. No a teď už zase je to stejný jako vždycky. Vezmu ty vlny, dosadím je, vyjádřím ten koeficient. Takže jo, takže tady mám ty podmínky napojení a dosazuju do nich ty vlny, které jsou napsané nad nimi. Dosazení. A zase, já tam dosazuju za z rovná se 0, to znamená všechny ty členy s tím KZ mi vypadnou, všechny ty KZ výrazy vypadnou a vždycky mi tam všude zůstane E na I omega T, jo, vidíte. A zase ho rovnou z těch rovnic vykrátím, jo, takže už rovnou krátím E na I omega T, abych je tam už nepsal zbytečně a samozřejmě je to vyjádřené v z rovná se 0, tím zmizej ty káčka, jo. Takže vlastně ty exponenciály úplně dávám pryč, protože jednak za z dosazuju 0 a jednak si to vykrátím E na I omega T. Tak, tím pádem z podmínky za I pro ten proud, takže I1 je tamhle na tom druhém řádku, to je 1 lomeno Z1, že jo, tu exponenciál zahazuju, na tom jsme se už dohodli, takhle. A to se rovná čemu? I2. I2 je tady, exponenciálu zahazuju a dostanu takhle poděleno ze 2. No a za U, ta podmínka napojení pro to napětí, takže U1 je ve tvaru 1, exponenciálu zahazuju plus R, zahazuju, se rovná P. To je to U2, jo, vidíte, U2 tam je P a pak je zase ta exponenciála, kde E na I omega T jsem vykrátil a zase dávám 0. Tak, takže tady to by zase nemělo být překvapení. Tohle je klasický vztah mezi koeficientem průchodu a odrazu v případě, že mi platí podmínka spojitosti, že jo, takže platí mi podmínka spojitosti pro tu napěťovou vlnu, kterou já beru jako nezávislou a tudíž mi pro ty koeficienty vyšel ten klasický vztah 1 plus R se rovná P. No, takže z podmínky spojitosti vyplyne tady ten vztah. Hnedka ten další příklad, který budeme počítat, tak ten nebude mít to napětí spojitý v jednom případě a tohle to tam nebude platit. Jo? Takže nemůžete automaticky napsat, že tady ten vztah platí. Jo? Ten platí, když je tam podmínka spojitosti a pak z ní vyjde. Jo? Vychází z té podmínky spojitosti.
Pokud by tam ta podmínka spojitosti nebyla, tak tohle to nevyjde, jo? Že nemůžete jen tak automaticky napsat 1 plus r se rovná p a neřeším to. Jo? Není to vždycky pravda. Tak. No a tady prostě druhá podmínka, já ji můžu trošku upravit, třeba tím, že ji vynásobím z1 a dostanu ji ve tvaru 1 minus r se rovná a tady takhle napíšu z1 plus z2 krát p. Jo, takže tohle jsou teďka moje dvě rovnice pro ty koeficienty r a p. Tak, jak to vyřeším? Vidím, když je sečtu, jo, tady mám 1 plus r, tady mám 1 minus r. Když je sečtu, tak se mi ty r na levých stranách odečtou. No, takže na levé straně těch rovnic dostanu 2, 1 a 1 a na pravé straně mám tady to 1p, no a tady mám z plus z1 děleno z2. Tak a z toho vyjádřím p, že jo, jednoduše. Takže p je 2 lomeno 1 plus z1 lomeno z2. Když tady to rozšířím, že jo, na společný jmenovatel a to z2 strčím nahoru, tak dostanu 2z2 lomeno z1 plus z2. Koeficient průchodu. A koeficient odrazu, ten asi nejsnáš, jo, právě tady z té podmínky spojitosti. Vidím, že ten je p minus 1, takže tady z p musím odečíst jedničku, to znamená, když si to tady rozšířím, tak odečítám tady, že z1 a z2, tudíž dostanu z2 minus z1 lomeno z1 plus z2. Takže úloha je vyřešená. Jo. Mám-li napojení dvou telegrafních vedení, kde první má impedanci Z1, druhé Z2, tak tohle jsou výsledné koeficienty průchodu a odrazu. Vyšlo to dost podobně jako napojení dvou strun, ale v obráceně. Jo. Napojení dvou strun tady mělo Z1 a tady to bylo s mínusem, takže tady bylo Z1 minus Z2 u té struny. Jo. Poznámka, struna měla P 2Z1 lomeno Z2 a jo, takže zase třeba být opatrný s těma analogiema, jo, že řeknete si, to je vlastně stejný, že jo, tady tohle mi taky vyšlo stejný, tak to nemusím řešit. Ono to vyšlo podobně, ale nevyšlo to stejně, jo. Vyšlo to vlastně jako kdyby pro tu strunu ta vlna přicházela z druhé strany. Kdyby ta vlna na té struně přicházela z té druhé strany, no tak bychom opravdu tady dostali Z2 a tady Z2 minus Z1, ale to se tady neděje. Jo? Přestože ta vlna přichází takhle zleva, stejně jako jsme to řešili pro tu strunu, tak to tady vyjde trošku jinak. Jo? Tak samozřejmě je to jako, zase až tolik by nás to jako nemělo překvapit, že? Je to úplně jiný model, je to prostě nějaký telegrafní vedení, je tam napětí proud, tak tohle to šlo jinak. No. Spíše zázrak, že to nevyšlo nějak úplně jinak. Takhle bychom se na to měli dívat. Tak jo, no a vlastně úplně, to si můžete zkusit sami, že jo. To si můžete zkusit sami, že jo. Zase stejnými úvahami jako u té struny se dá ukázat, že ty koeficienty jsou tady v tom rozsahu a můžete se podívat, kdy dochází k tomu, že koeficient odrazu je minus 1, kdy dochází k tomu, že je 1, že jo. Kdy je 0, to vidíme hned, jo. To je v případě, že ty impedance jsou stejné. Jo. Takže může to být samozřejmě, ty vedení můžou být různý, že jo. Psali jsme si, že ta impedance je odmocnina z L lomeno C, no tak když ty impedance
jsou stejný, tak je to jenom vlastně nějaká informace o tom, že tady ty poměry těch fyzikálních parametrů musí být stejný. Nemusí to být stejný vedení, jo? Musí mít stejnou impedanci. Tak, takže to jsme takhle hezky vyřešili. Jo. A teďka to zase ještě o malinko zkomplikujeme. Jo, ještě teda, takhle, jo, aby to bylo úplný, měli bychom si tam dosadit. Jestliže teda Z1 a Z2, Z1 je 50 ohmů a Z2 je 100 ohmů, tak vidím, že ten koeficient odrazu je 100 minus 50 lomeno 100 plus 50, takže tady mám 50, tady mám 150, vidím, že je to 1/3. No a ten koeficient průchodu, že jo, je 1 plus R, takže to je pak 4/3. Tak. A teda v případě, že stejně jako v tom zadání mi tam takhle dopadá napěťový puls o amplitudě 15 V, tak vidím, že ten odražený puls bude mít amplitudu třetinovou, to znamená 5 V, a ten prošlý puls, ten bude mít amplitudu ještě o 1/3 zvětšenou, to znamená 20 V. Jo. Zase s tím, že tady jako nedochází k žádnému paradoxu, kdybychom se zase podívali, jakou energii přenáší ty vlny, jo, tady vlastně je to vcelku jednoduchý, že jo. Můžeme spočítat vlnu okamžitého výkonu jako součin napěťové toho okamžité hodnoty napětí, okamžité hodnoty proudu, a ukázalo by se, že přestože to tady má větší napětí, tak ty výkony přenášený se zachovávají. Jo. Tak, dobře. Pojďme na ten poslední příklad tady s tím vedením, což zase vlastně bude vyřešení té úlohy odrazu, akorát trochu komplikovaněji. Jo, je to teda tady ten příklad 7.5 a tam máme vlastně uvažovat dvě možnosti, za A a za B. Máme zase napojení dvou vedení. Jo. Pedance 1, pedance 2, jo. I v tom Ačku, i v tom Bčku. A teďka v čem se to teda sakra liší? Liší se to v tom, že tam je ještě tady takhle přidaný dodatečný svodový odpor a v tom Ačku. A v tom Bčku je to tady takhle rozpojený a je tam takhle vložený nějaký takovýhle boční odpor RB. Takže napojili jsme ty dvě vedení, ale přidali jsme tam ještě takhle nějaký odpor navíc. A zase otázka je, základní otázka je, jaký jsou koeficienty průchodu a odrazu v takovémhle případě, ale má to tady i prostě nějakou praktickou aplikaci. Já mám zase dvě vedení a tentokrát vím, že jejich impedance nejsou stejný. Jo? Mám prostě dvě vedení a mám je napojit a vím, že ale jejich impedance nejsou stejný, takže když je napojím prostě tak bez čehokoliv, jo? Jako v tom předchozím příkladu, tak vím, že ten koeficient odrazu nebude 0. To znamená, něco se určitě bude odrážet, jo? Což typicky, když takhle posíláte nějaký signál po vedení, tak nechcete, aby vám tam vznikaly odrazy, to vám pak způsobuje nějaké rušení.
No, kdysi to rušení odrazy bylo celkem snadno vidět, jo, když ještě byly takový ty starý televize s tím elektronovým paprskem, ty obří televize, prostě vakuový, a byl analogový signál, tak v případě, že se vám ten signál z toho vysílače odrážel od nějakého kopce, tak vám vlastně ten signál přicházel několikrát a trošku zpožděný a na té televizi byly vidět takový duchové, jo, v tom obrazu, který právě byly způsobený tím několikanásobným přijetím toho trochu zpožděného signálu. Jo. Takže když jste viděli na té obrazovce takhle několikrát nakopírovaný ty obrazy, tak to byla nekladná známka toho, že někde se ten signál odráží, ať už na cestě od toho vysílače k vám, o nějaký geografický překážky, nebo v tím, že máte blbě udělanou anténní soustavu, kde to máte nějak špatně zapojený a někdy tam dochází k odrazům. Takže to byl nostalgický příběh z minulosti. A dobře, a teďka, že jo, tam máte prostě nějak ty dráty a napojujete je a jejich impedance nejsou stejný. Takže za těch klasických okolností by se vám to odráželo, ale teďka je ta úloha, co kdybych já tam takhle dal to zapojení nějak trochu modifikoval, podaří se mi tady nějak vymyslet velikosti tady těch odporů tak, aby přestože ty vedení jsou různý, aby mi nedocházelo k odrazům, že já tady takhle budu posílat ten signál a třeba když chytře zvolím to RS nebo to RB, tak se mi podaří ten koeficient odrazu vynulovat. Jo? Takže ta úloha dodatečná bude taková, že když teda uvažuji, že ty impedance nejsou stejný, tak jak mám volit hodnoty těch odporů, aby koeficient odrazu vyšel nulový. To znamená, jak zajistit, že při napojení různých vedení se mi stejně na tom napojení nebude nic odrážet. Tak, já asi udělám jenom jeden ten příklad a asi udělám zrovna to Bčko. Jo? To hnedka uvidíme, proč to tak bude. Jo? Takže Ačko, to si pak můžete zkusit za domácí úkol. Já ukážu jenom Bčko, takže ty vlny, ty zůstanou stejný, jo? Ty už tady máme napsaný, ty zůstanou stejný, že jo? Protože ta situace je vlastně stejná. Mám dvě vedení, posílám tam nějakou vlnu, něco se odrazí, něco projde, jo? Takže to samozřejmě už jsem si tady psal. Co se teďka změní? Změní se ty podmínky napojení. Ty vlny zadané zůstanou stejné, jenom se změní ty podmínky napojení, že jo? To znamená, pak se nějak změní ty rovnice, které svazují ty koeficienty R a P. Takže o co vlastně jde? Musím si znova napsat ty podmínky napojení. Tak. Takže jak to bude? Tak když si zase napíšu za I a za U, že jo, jaký bude vztah mezi těmi proudy, jaký bude vztah mezi těmi napětími na jednom a druhém vedení, tak mi vyjde, koukám teď na to Bčko, co pro ten proud. No, pro ten proud vidím, že tady takhle teče ten proud a samozřejmě tady se nemůže nikde ztratit a pokračuje dál, jo, do toho vedení. Takže pro ten proud zůstane zachovaná ta podmínka spojitosti proudu. Takže co tady přiteče do tohoto místa, tak musí protéct s tím odporem a téct zase dál. Takže ta podmínka spojitosti proudu zůstane zachovaná. I1 se rovná I2, Z rovná se 0. Co se právě změní, je ta podmínka pro to napětí. Proč? No, protože tady takhle je nějaký to napětí U1 v bodě 0T, to je vlastně měřím tady mezi tím levým vývodem toho odporu a tady tím společným bodem. A to U2, to měřím tady. Jo, tady je to strašně blizoučko, je tam takhle vlepený ten odpor, že to je prostě na jednom Z rovná se 0. Takže to je takhle U2 0T. No a teď už neměřím napětí ve stejných místech. Měřím napětí, který se může lišit o úbytek napětí na tom bočním odporu. Jo.
Jo? Takže za U tam musím zakomponovat ten úbytek napětí na tom bočním odporu. A ten sice bude vypadat jak? To napětí, že jo, nalevo od toho odporu by se teda rovnalo tomu napětí napravo od toho odporu nebýt toho úbytku na tom odporu. Takže můžu napsat třeba úbytek. No. A čemu je rovno? Čemu je roven ten úbytek? No zase z Ohmova zákona, že jo, napětí je R krát I, no tak je roven hodnotě toho odporu RB krát proud, který teče tím odporem. A jaký proud teče tím odporem? No jelikož tady je podmínka spojitosti, no tak tam teče proud I1 nebo I2, jo, ty se rovnají. Takže já to napíšu takovýmhle způsobem, že si můžu vybrat, jestli tam budu dávat I1 vyčíslené v bodě Z rovná se 0 nebo I2, jo, protože ty proudy jsou stejné, no tak buď si tam pak dosadím I1, nebo si tam dosadím I2, jedno, co si dosadím, vím, že jsou stejné, tak na tom nezáleží. Tak. Takže takhle dopadnou ty podmínky napojení. Pro ten proud to zůstalo stejné, pro to napětí se mi tam objevil tady ten úbytek toho napětí na tom odporu. Když se jenom tak rychle podívám, jak to dopadne pro to Ačko, jo, jak by tady dopadly podmínky napojení, no tak tady vidím, že zase tam bude obráceně. Jo. Napětí tady měřím zase v těch stejných místech, takže pro tenhle případ bude podmínka spojitosti napětí, jo, ty napětí tady v těch místech U1 se bude rovnat U2, ale bude tam nějaký úbytek v proudu, že jo, protože jaký proud mi přiteče sem, to bude to I1, tak část toho proudu může tady odtéct tím svodovým odporem a bude pokračovat v patřičně zmenšené I2. Jo? Takže pro ten svodový odpor tam to bude vlastně v obráceně. Jo? Takže to si zkuste určitě sestavit, ty podmínky napojení, nebo vůbec celý si to spočítat. Tak, no dobře, a naším úkolem je, ale teďka počítáme to Bčko, takže dosadíme ty rovnice a najdeme ten koeficient odrazu a podíváme se tady na tu úlohu, jo, jestli dokážeme navolit hodnotu toho odporu tak, aby k odrazům nedocházelo. No tak jo, tak zase dosadíme dosazením. Tak, tady mám ty. Já jsem si teďka smazal ty vlny. Ach jo. No dobře, já si je pamatuju, co vy? No jo, tak jsou smazaný, nebudu to znova psát, že jo. Takže ta podmínka za I, respektive otázka je, pamatuju si je? No, tak si na ně vzpomenu, že jo, vzpomenu si na ně. Ten proud I1, to je teda, tam je ta dopadající a odražená vlna, že jo, dopadající má amplitudu jednotkovou, je to v tom prvním prostředí 1/Z1 a zase
Za z dávám 0 a vykrátím e na i omega t. Jo? To znamená, jednak z je 0, takže všechny e na cokoliv, prostě i plus minus k 1, 2 z, ty vymizí, to bude jednička a e na i omega t krátím. Jo? Takže všechny ty exponenciály zmizí a zůstanou tam vlastně jenom ty amplitudy. Takže i1 v sobě obsahuje 1 lomeno z1 a pak je tam ta odražená vlna, ta tam má mínus, jo, to nám vyšlo z řešení těch telegrafních rovnic. Je to odražená vlna, takže tam musí být koeficient R a je to proudová vlna v prvním prostředí, takže musím takhle psát minus R lomeno Z1. Jo, a ono to vlastně musí být stejně, že jo, jako předtím, takže to můžu tamhle obsat z toho hřejšku. Tak, prošlá vlna má P a Z2, tak to zůstává stejný jako předtím. Jo. A co se teda bude lišit, je to napojení pro to U. Tak, U1, jo, a já vlastně to zase můžu tamhle opisovat, že jo. Když to bylo takhle, tak mi vyšlo 1 plus R se rovná P, to by tady vyšlo to samý. Ale teď je tady ten úbytek, jo, navíc. Tak, takže U2 jsem si napsal, to je tady ten koeficient P a teďka píšu minus ten boční odpor krát a teďka si můžu vybrat, jestli psát I1 nebo I2, ale vím, že v I2 tam mám jenom tu prošlou vlnu, že jo? Tak zvolím tu, protože má jenom jeden člen, kdežto to I1 tam má ty členy 2, takže ta rovnice by byla komplikovanější. Takže zvolím I2 a o I2 vím, že je P děleno Z2 E na I omega T minus K2Z, takže zase exponenciál zmizí a zůstane mi tady jenom tohleto P lomeno Z2. Tak. Doufám, že to je správně. No a teď si všimněte, nikde tady není 1 plus R se rovná P. Jo? To bylo tady, ale pak jsem to pokazil tady tím členem. Jo? Takže prostě 1 plus R se nerovná P. Nemám tam podmínku spojitosti pro napětí, hold nevyjde tady ten vztah. Jo? Takže nedá se to vždycky automaticky předpokládat, že to tak je. No a teďka mi zase nezbývá nic jiného, než vyřešit tady ty dvě rovnice, tak já je zase upravím stejným způsobem jako předtím. Tady mám, to je stejná rovnice, jo, tak to jsem upravil do téhletý podoby a tady to vlastně nechám. 1 plus R a jenom tady třeba vytknu to P, že jo, takhle dostanu P, 1 minus a tady dostanu RP ku Z2. Jo. Tak, to je ta moje druhá rovnice. No a zase, když je teďka sečtu, tak co vyjde? Nalevo dostanu 2 a napravo dostanu 1, že tohle to opisuju, plus tenhle ten koeficient. Z1 lomeno Z2 a tady je ten koeficient P, to jsem si ho vytknul. Tudíž teda P je 2 lomeno tady ta závorka, že můžu si to takhle převést na společného jmenovatele. Tady dostanu Z2 minus RB plus Z1, tudíž mám 2Z2 lomeno Z1 plus Z2 minus RB. Tak a teďka odkud vezmu R, asi třeba tady odsud, ne? Tady odsud vidím, že R je 1 minus Z1 ku Z2P. Jo, R dám takhle P. Takže do toho teďka dosadím tady to moje P, který jsem už našel. Jo, tohle je výsledek pro koeficient
průchodu a když tam teda 1 minus a teďka z1 lomeno z2, že jo, co udělá, to se stane to, že tady začne být z1 v tom čitateli, jo, dělím to z2, násobím z1, takže tady budu mít z1, takže píšu. Tak, tohle opisuju. Tím pádem, když to převedu, společný jmenovatel, tak mi tady zbyde ten jmenovatel a odečítám 2z1, takže z2 minus z1 minus rb. Takže to je moje r. Tak. Jo, takže vidíte, že tam nějakým způsobem teda začal vystupovat ten boční odpor. V případě, že je 0, tak se to redukuje na ty výsledky toho předchozího příkladu, že když je 0, dostaneme z2 minus z1 lomeno z1 plus z2, stejně tak tady. Když rb je 0, tak to je to, co vyšlo předtím. A teď teda ta dodatečná úloha, já chci, jo, požaduji, aby ten koeficient odrazu byl 0. No tak to musí být 0. Čitatel musí platit z2 minus z1 minus rb se rovná 0 a na základě té situace, že teda mám ty vedení, nemůžu je měnit, jo, už jsem to prostě blbě koupil, už se s ním nedá nic dělat, tak tam chci nějak vložit ten odpor, že jo, tak z toho chci vyjádřit hodnotu toho odporu. Takže rb je, když to dám doprava, tak mi vyšlo, že ten boční odpor musím volit tak, aby měl velikost rozdílu těch impedancí. Jo. Tak to je docela jednoduchý. Prostě tam dám odpor o velikosti rozdílu těch impedancí a je to. Jo. A zabránil jsem tak tím odrazům. Má to jednu malou nevýhodu, jo, tady ten výraz. Když impedance toho druhého vedení je větší než ta první, no tak je všechno v pořádku. Jo? Tady mi napravo vyjde kladné číslo a ať už mi vyjde jakýkoliv, tak prostě vytvořím odpor o takovéhle velikosti a tím zabráním těm odrazům. Průšvih nastane, pokud to moje vedení, to druhé vedení, má nižší impedanci než to první. Jo? Tak pak mi hodnota toho bočního odporu vyšla záporná a takový odpory nevedou prostě v odporářství. Jo? Nejde, to nejde. Takže tady to zapojení s tím bočním odporem, to je moc pěkný, ale funguje jenom v případě, že posílám ty vlny z prostředí s nižší impedancí do toho vedení s vyšší impedancí. V obráceně to nefunguje, to ty odrazy nepotlačí, nebo nejde je potlačit. A to právě, teďka mi to věřte, to vyjde právě v případě toho Ačka. Jo? Řešení tady toho problému je, když hold mám vedení nejdřív s větší impedancí a pak s menší impedancí, tak je třeba volit to zapojení A. A to, když si správně spočítáte, tak se ukáže, že to zase funguje jenom v případě, že to Z1 je větší než Z2. Jo, to funguje pro to Z1 je větší než Z2. Jo, a najděte si ty hodnoty průchodu a odrazu a hodnotu toho svodového odporu, aby koeficient odrazu byl 0. Jo. A uvidíte, že to řeší ten opačný případ, ale zase jenom ten opačný případ. Není to ani zase univerzální zapojení.
Tak, no to jsme si takhle pěkně vyzkoušeli. Vlastně ty úlohy, jednak ty úlohy, co jsme viděli na přednášce, ale na jiným a řekl bych o trochu komplikovanějším modelu a jednak takovýhle zobecnění, který ale zároveň mělo takovýhle hezký prostě praktický závěr, že jsme hezky tím jedním odporem dokázali zamezit těm odrazům na těch nekompatibilních vedeních. Tak jo, takže to myslím, že se tady dostatečně předvedlo, jak se řeší tady ta úloha toho odrazu nebo zakončení nebo odrazu a průchodu. Musíte napsat ty vlny, ty postupné vlny, napsat příslušné podmínky zapojení, napojení a pak do nich dosadíte a z nich vyjádříte, z těch vzniklých rovnic vyjádříte ty koeficienty průchodu a odrazu. Tohle je standardní postup. Viděli jsme ho na přednášce a teďka jsme ho tady viděli na cvičení na nějakým jiném modelu, takže to umíte, jo. No a pojďme na další příklad, který bude hodně jiného typu. Teda tady příklad 7.6. Opustíme teďka ty telegrafní dráty už a budeme to postupně směřovat k té matici přenosu, která sloužila prostě, byl to dobrý aparát, když jsme těch rozhraní měli víc. No a právě v příkladu 7.6 si vyzkoušíme, jaký to je, když nemáme ten aparát té matice přenosu. No, takže já nakreslím takový obrázek. Nakreslím takhle osu Z. A v příkladu 7.6 mám ty rozhraní, na kterých se stýkají nějaký prostředí, tak ty rozhraní mám 2, to znamená, mám takhle 3 sousedící prostředí. Jedno to rozhraní je na z rovná se 0, druhé to rozhraní je na nějakém z rovná se L, takže vzdálenost tady toho prostředního, nebo šířka tady toho prostředí je velké L. Tak, no a teďka, já budu mít ty prostředí charakterizované, co se týče jejich vlastností při průchodu a odrazu, právě jejími koeficienty. Jo? Takže já už znám vlastnosti tady těch dvou rozhraní a to se mi promítne do toho, že tam znám ty příslušné koeficienty průchodu a odrazu. Jo? A teďka zavedu takové značení. Tohle je moje první prostředí, tohle je druhé prostředí, tohle je třetí prostředí. A teďka ty koeficienty průchodu a odrazu budu značit takovýmhle způsobem. Já to napíšu a ono to bude hned jasný, co tím myslím. R1,2, R2,1, T1,2, T2,1 a tady to bude R2,3, R3,2, T2,3, T3,2. Takže takovýhle osmice koeficientů. A co tohle to znamená? Tyhle to jsou amplitudové koeficienty, které říkají, tady to R1,2. Jak se mi změní amplituda vlny, co se odrazí, když přichází z prvního na rozhraní s druhým prostředím. Jo? Takže jdu z prvního
na druhé, ale odrazím se. Tady koeficient teďka místo P je značím T, ty koeficienty průchodu jako transmise. Tyhle ty koeficienty zase říká, přicházím z prvního do druhého prostředí, jak se mi změní amplituda vlny, která projde. Jo? A to samé tady, třeba R3,2 je, že jo, jak se změní amplituda, která jde ze třetího, chtěla by do druhého, ale odrazí se a zůstane ve třídě. To je R3,2, že jo? Takže vždycky prostě tady ty indexy jsou celkem pochopitelný, jo? Prostě značí, odkaď kam se snažím jít a jak se mi změní amplituda při odrazu nebo průchodu. Jo. Tyhle ty koeficienty vždycky, že jo, tyhle ty příslušní koeficienty odrazu, příslušní koeficienty průchodu jsou nějak svým způsobem svázaný, že jo, typicky platí, co platí, že při průchodu z druhé strany se mi jenom otočí znaménko toho koeficientu odrazu. To znamená, můžeme psát takovýhle vztah. A zároveň, pokud máme na tom rozhraní podmínku spojitosti té vlny, tak mi bude platit, že 1 plus RI je TI. Jo, takže tam třeba na konci, tam tady ty vztahy dosadíme. Ale v tenhle okamžik mi dovolte takhle to vzít ve vší obecnosti. Jo, třeba jsou to nějaký podivný rozhraní, takže tady ty koeficienty nesplňují tady ty vztahy, jo, takže zatím je nechme takhle obecně. Máme takovýhle 8 parametrů, které určují, jak se chovají tady ty dvě prostředí. Dobře, tak. A teďka ta moje úloha tady v tom příkladu 7.6 bude následující. Nechám tady takhle dopadající vlnu a já už jsem to ukazoval dokonce myslím 2krát na přednášce, ale tak tady teďka to budu muset ukázat podrobněji a budu s tím muset počítat, tak mi to dovolte nakreslit ještě jednou. Takže mám tady tu dopadající vlnu, na tomhle prvním rozhraní se takhle něco odrazí, ale zároveň sem něco takhle projde. No. Něco projde do toho třetího prostředí, zároveň se tady něco odrazí. Tak, dál, něco takhle vyjde ven, něco se tady takhle odrazí, něco takhle vyjde ven, že jo? Tady se to takhle odrazí, vyjde to ven a takhle se to děje pořád dál a dál. V tom příkladu 7.6 se budu ptát, jak bude vypadat celková odražená vlna. Jo? To znamená psí odražená, to bude mým úkolem najít tady v tom příkladu a ta bude daná superpozicí všech těch odražených příspěvků. Jo, že jo, takhle to sečtu, tady jich bude takhle nekonečně mnoho díky tady těm odrazům mezi těma tady v tom prostředí a mým teda úkolem bude najít tu celkovou superpozici tady těch odražených vln. Tak jo. A ještě teda ještě jedno označení potřebuju přirozeně. Budu pracovat s těmi harmonickými postupnými vlnami, takže vlnové číslo v tom prvním prostředí, druhém a třetím označím K1, K2, K3. To je něco asi, co bychom čekali. Tak, no a teďka, že jo, já budu postupně psát výrazy pro všechny tady ty vlny, takže musím si všechny tyhle ty vlny, které tady nějak jako dají vzniknout té celkové odražené vlně, tak si je musím nějak označit. Jo. A to samozřejmě není nějak úplně kanonický, jak tady všechny ty vlny pojmenovat, ale dovolte mi to pojmenovat stejně, jako tady mám v poznámkách, aby až se jako při tady tom postupu ztratím, tak ať se tady můžu v těch poznámkách svých zase nalézt. Jo. Takže jo, budu to nějak takhle pojmenovávat. Tak, jestli to dokážu rozklíčovat. Tak, ale asi ano. Takže tady to je ta dopadající, to mám označený. Teďka tady to, co se takhle poprvé
odrazí, nebo ponulté odrazí ani nevstoupí do toho prostředí, tak mi dovolte takhle označit psí nula odražená, jo, jakýsi nultý odraz, který vznikne, aniž by to tady vstoupilo do toho vnitřku. Pak tady tu vstoupivší vlnu, tu označím takhle psí nula. Jo, teďka tady tu můžu označit třeba psí nula s čárkou. A pak tady tu vlnu označím takhle psí 1, tady tu vlnu označím psí 2. Jo, takže psí K, to budou vlny v tom prostředním prostředí, které se pohybují takhle doprava. A vždycky ty, co se pohybují doleva, tak ty budou psí K, ale s čárkou. Jo, takže tady takhle psí 1 s čárkou. No a tady tu vlnu, která tady takhle vznikne z toho psí 0 s čárkou a místo toho, aby se odrazila, dala vzniknout psí 1, tak tý budu říkat psí 1 odražena. No, tady ty odražené příspěvky. No a tady tý vlně budu říkat psí 2 odražená. Jo. Neříkám, že je to nějak úplně inteligentní značení, ale je to v zásadě jedno. Jo. To v zásadě jedno. No a tady bychom mohli, že jo, třeba tohleto nazvat psí 0 prošlá, tady to bychom mohli nazvat psí 2 prošlá, že jo, a tady vlastně by byla psí 2 prošlá, tak. A samozřejmě kromě té otázky na tu celkovou odraženou vlnu, bychom se mohli ptát na tu celkovou prošlou vlnu, jo, to znamená, kolik je ta celková prošlá vlna, to je obsahem cvičení 7.7 s hvězdičkou, jo, jak vypadá ta prošlá vlna. Uvidíme, jak bude vypadat ten výpočet pro tu odraženou vlnu, pak případně okomentuju, jak to dopadne pro tu prošlou vlnu. Jo, uvidíme, že ty postupy jsou skoro stejný a na základě toho výpočtu té odražené vlny se to dá už celkem snadno dopočítat k té prošlé vlně. Takže začněme s tou odraženou. Tak, no tak jo, tak teď pak postupně budeme psát výrazy pro ty jednotlivé vlny, které jsme si tady napsali. Jo. Takže začnu. Pišme vlny. Tak, no tak posílám tam tu dopadající. No tak si napíšu tu dopadající. To je vlna, která má jednotkovou amplitudu a je to vlna, která postupuje doprava v prvním prostředí. Takže takhle vypadá ta dopadající vlna, to je jednoduchý. Jo, a ještě teda možná vlastně poznámka, že jo, jak to vlastně vyjde, jo, to znamená, jak bude asi vypadat tady ta odražená, ta celková odražená vlna, která vznikne superpozicí všech těch odražených příspěvků. No to jsou harmonické postupní vlny, které jdou všechny jedním směrem. Tak nemůže to dopadnout nijak jinak, než že tady bude nějaká amplituda, kterou takhle označím R. A ve výsledku mi tady vyjde harmonická postupná vlna postupující směrem v kladném směru osy Z. Zase jak jste si povšimli, píšu to v tom komplexním zápisu, jo, takže bych tady měl takhle všude psát ty ré, ale nebudu je tam psát. Jo. Tak. Zároveň tady se hodí poznámka a uvidíme, že to tak dopadne. Ten celkový koeficient odrazu vyjde komplexní, což, jak víme z přednášky, znamená, že když si ho zapíšu v goniometrickém tvaru, tak to bude znamenat, že ten koeficient v sobě kóduje jednak tu změnu té amplitudy jako velikost toho komplexního čísla a zároveň v sobě kóduje nějakou změnu fáze při tom odrazu. Jo? Takže jednak se mi změní amplituda a jednak tam na tom rozhraní dojde k nějakému posunu fáze a to je celý zakódovaný v jednom komplexním čísle. Jo? Takže tohle očekáváme, že nám vyjde a naším úkolem teda bude najít to komplexní číslo, jo? Ten komplexní koeficient odrazu. Tak jo.
Tak a teď už můžeme tady začít postupně sestavovat ty jednotlivé vlny. Tak první, co potřebujeme, je tady ta odražená, ta nultá. To bude jednoduchý. Jo, to bude vlastně jednoduchý, já to třeba takhle budu psát pod to. Jak jsem to označil? Psí nula odražená. Tak ta vznikne jak? Ta vznikne jak? Je to vlna, která se odráží na tom rozhraní prvního a druhého prostředí, takže potřebuju ten koeficient R1, 2. Vznikla z vlny jednotkové amplitudy, že? Takže místo té jednotkové amplitudy to násobím tím koeficientem R1, 2. To je vlastně všechno s tou amplitudou a ta vlna je odražená, takže musím psát a v prvním prostředí, takže musím takhle psát plus K1Z. Tak víte, už máme první příspěvek z nekonečně mnoha, takže to už je kus práce. Že tohle bude ten jeden příspěvek v té odražené vlně. Co dál? No, aby jsme získali ty každý další odražený příspěvky, tak už musíme vstoupit do toho druhého prostředí. Takže si musíme napsat, jak bude vypadat ta vlna psí nula. Tak a teď já jenom úplně, abych měl dost místa. Já to zkusím takhle psát tady zleva. Takže psí nula. Píšu psí nula. Odkud se bere psí nula? No, ta vznikne z té dopadající vlny průchodem. Jo? Průchodem z toho druhého prostředí. Takže ta dopadající vlna měla jednotkovou amplitudu, teď vznikla průchodem z prvního do druhého prostředí. Takže její amplituda se změní tím koeficientem T1, 2 a stala se z ní vlna postupující v druhém prostředí směrem doprava. Takže píšu E na I omega T minus K2Z. Tak to taky nebylo těžký. Jo. Teďka bych mohl, zase hnedka bych mohl napsat tu prošlou vlnu, to je další cvičení, takže mi dovolte to nedělat. A potřebuju teďka tady tu psí nula s čárkou, jo, tak třeba to napíšu takhle pod to. Psí nula s čárkou, to tady vznikne tady odrazem na tom rozhraní, na tom druhém rozhraní. No takže vznikne to z toho psí nula, vznikne to odrazem na druhém a třetím rozhraní, na rozhraní druhého třetího prostředí. Takže opíšu tady ty amplitudy, ještě to násobím R2, 3 a je to teďka vlna, že jo, která v druhém prostředí postupuje směrem doleva, tak bych teďka byl v pokušení napsat, že to dopadne takovýmhle způsobem. Ale to bych se jako mýlil, jo. A já hnedka vysvětlím, proč bychom se mýlili a jak je třeba to spravit. Je třeba sem připsat nějakou dodatečnou fázi. Jo, a teďka si říkáte, proč, co? Kde se to tam bere? No, problém tady toho odrazu je v tom, že nastal na z rovná se L, jo, nenastal na z rovná se 0. V případě, že požadujeme, že při tom průchodu té vlny tím rozhraním, nebo odrazu té vlny tím rozhraním, se zachovává spojitost funkce fáze, jo, to požadujeme-li spojitost funkce fáze, jo, na tom rozhraní, tak potom z toho plyne, že při průchodu nebo odrazu, jo, i při průchodu, jak při průchodu, tak odrazu, musím tady připočítat nějakou fázi. A teďka jakou fázi? Jo, kolik je tady to phi? Jo? No tak jednoduše. Napíšu tady tu podmínku spojitosti funkce fáze, což dává smysl, jo? Tady ta podmínka, že jo? Ta vlna tam takhle nějak přichází na to rozhraní a teďka při tom průchodu a odrazu ona nebude sama o sobě spojitá, protože tam dochází k tomu skoku vlivem toho násobení tím koeficientem R nebo T, ale
ta fáze, prostě jedna z těch podmínek, nebo můžu říct, že to je vlastně moje podmínka napojení těch rozhraní, že ta fáze zůstává spojitá, to znamená, to kmitání nahoru a dolů tam zůstává ve fázi. Tak. A teďka teda, kde najít tady ten posun fáze? Jednoduše, napíšu ty podmínky spojitosti. Že? Tady to je, přichází tam ta vlna psí nula a odráží se tady na tu vlnu psí nula s čárkou. Takže musím porovnávat tyhle ty dvě funkce fáze. Jo, tady to označíme třeba φ1, zt a tady to označíme třeba takhle φ2, zt. A já říkám, že na z rovná se L požaduju, aby ty funkce fáze si byly rovny, aby byly spojité. Tak, to když tam dosadím, tak dostanu φ1, že φ1 je omega t minus k2L a má se to rovnat omega t plus k2L. A vidíte, že teď, kdybych tady nedal tohleto phi, jo, kdybych tam nedal tady to plus phi, který teďka hledám, tak bych nikdy nedokázal zajistit podmínku spojitosti té funkce fáze. Tady to omega t bych odečet a tady bych dostal, že jediný, kdy se to může rovnat, je, že když L je 0, jo, že ty rozhraní jsou, že tyhle ty dvě rozhraní jsou na sebe připlácnutý. Takže tam potřebuju mít tenhle ten posun fáze a hnedka vidím, že mi vyšlo phi je minus 2k2L. Jo, takže tady to phi je minus 2k2L. Je to jenom takový matematický artefakt, jo? Podívejte se, když tady já dosadím to L, jo, tady za ty Z dosadím L a teďka dojde k tomu odrazu, to znamená, tady překlopím to znamínko z minus K2L na plus K2L, tak mi tam najednou dojde ke skoku fáze plus 2K2L. A abych si teda zajistil tu spojitost té fáze, tak si to 2K2L musím odečíst. Jo, přitom, když jsme měli vždycky ty rozhraní na z rovná se 0, tak tam ten problém nebyl, že jo? Protože v z rovná se 0 jsem tady měl minus 0 a tady plus 0, takže k žádnému skoku fáze nedocházelo. Jo? Ale když to rozhraní není v nule, tak je to takový matematický artefakt, jo? Tady ten skok díky tomu změně tého znamínka, že si to takhle musím odečítat. Komu se tady to úplně nelíbí, tak se dá k tomu přistoupit jiným způsobem, a to sice změnou souřadnice. Jo. My máme tady to naše z, rozhraní je v z rovná se L, tak co kdybych já zavedl z s čárkou, který takhle bude posunutý, že ten počátek má právě v tom místě toho druhého rozhraní, to znamená, moje nová proměna je z minus L, jo, nebo že ta stará proměna je z s čárkou plus L. V takovém případě v té proměnné z s čárkou k tomu odrazu dochází v nule a tam teda víme, jo, jestliže mi tam teda takhle přichází ta vlna minus K2Z, nebo takhle, přichází mi tam vlna E na I omega minus K2Z, že jo, když tam udělám tu substituci pomocí toho Z s čárkou, tak dostanu E na I omega T minus K2Z s čárkou a tady dostanu minus K2L. Jo, minus K2L. K tomu odrazu dojde jednoduše. Teďka v té proměnné Z s čárkou dostanu tu odraženou vlnu jednoduše, takže tady změním to znamínko. To znamená omega T plus K2Z s čárkou, tu fázi opisuju. No ale teď zase tam nechci mít Z s čárkou, chci tam dostat zpátky to Z, jo. Takže tady to K2Z s čárkou je K2Z minus K2L.
No a vidíte, že mi tam zase vyšlo, když to pak sečtu, tady ty fázové posuny, tak mi to vyšlo přesně stejně jako tady, jo, ten fázový posun minus 2K a 2L. Takže teďka, o čem tady 10 minut mluvím, to je jenom takový matematický artefakt. Jestliže požaduju spojitost těch funkcí fáze, tak na rozhraní mimo nulu mi tam dochází k takovému skoku a musím to řešit. K úplně stejnému skoku tady dochází na tom průchodu, jo? Na průchodu na rozhraní mimo nulu a tam se to taky musí řešit. Jo? Musí se udělat musí se udělat jeden tady z těch dvou postupů a přijít tam na ten skok té fáze pro ty prošlé vlny. Takže a slibuju, že od teďka už to bude vlastně jednoduchý. Jo? Nejtěžší tady bylo vymyslet tu psí nula s čárkou, uvědomit si, že tam musí být takovýhle skok té fáze a teď už to celkem snadno zvládneme. Takže když máme psí nula s čárkou, tak snadno napíšu psí 1 odražená z toho psí nula s čárkou. Jo, takže tady mám psí nula s čárkou a psí 1 odražená z toho psí nula s čárkou vznikne tak, že to projde z druhého do prvního prostředí. Takže píšu, opisuju ty amplitudy. Tak a ještě to musím násobit T21. Jo, prošlo to z druhého do prvního a teďka. Je to vlna, která prošla do prvního prostředí, ale musím obsat hodnotu té aktuální fáze, což je tady minus 2K2L. Jo? A tohle to zase plyne, že musím obsat tu hodnotu té aktuální fáze. To plyne zase z toho požadavku, že požaduju tu spojitost té fáze. Ale jelikož to rozhraní je v z rovná se 0, tak tu fázi jenom opíšu a tady změním ten člen, na co potřebuju, protože z je 0 a k žádnému skoku fáze tam nedochází. Takže to je moje psí 1 odražená. Tak a teďka, trochu mi dochází místo. No dobrý, no a teďka se podívám, jak vlastně vypadá, jak třeba od psí 0 přejít k psí 1. Jo? Jak se dostat jak napsat psí 1 v řeči psí 0. Tak co se tam musí stát? Musí se to tady odrazit a tady odrazit. To znamená, od psí 0 se to liší vynásobením koeficientem odrazu R2,3 a R2,1. A tady při tomhletom odrazu, protože je to odraz na rozhraní mimo z rovná se 0, tak tam musím připsat tu dodatečnou fázi. To znamená E na minus I2 K2L psí 0. Jo? Takže jo, je to jasný, prostě z psí 0 do psí 1 se dostanu dvojitým odrazem, to je tady ty dva koeficienty a tady na tom odrazu dojde k posunu fáze oproti tomu psí 0, to si tam musím takhle připsat. A to samé se děje při jakýmkoliv pokroku zase z psí 1 na psí 2, z psí 2 na psí 3, takže můžu psát, že psí k je z psí 0 vyrobím tak, že to násobím tady tím koeficientem k krát. To znamená, můžu psát R2,3, R2,1, E na minus I2 K2L, to celé na K. Jo? Tak a teď už mi dovolte to psát na druhou tabuli, kterou si smažu.
takže teď máme tu vlnu psí K a já si ji ještě jednou si sem opíšu s tím, že už dosadím za to psí 0, bych to viděl, jak vypadá konkrétně ta psí K. Tak. A to psí 0, to tady je někde napsaný, to je tady, tam je ještě takhle T1, 2 a pak je tam teda tady to E na I omega T minus K2Z. Tak, to je ta moje vlna psí K. Tak a teďka si povšimněte si, ani si ničeho nevšímejte. Já bych teďka chtěl napsat tu kátou odraženou vlnu. Jak tu najdu, když mám teďka všechny tyhle ty psí K, jo? A z téhletý vlny chci vždycky napsat tuhletu, jo? Tuhletu. Tak co musím udělat? Jak přejít od třeba psí 1 k psí 1 odražená? Vidím, že místo toho, aby se mi to tady na tom rozhraní odrazilo, tak potřebuju, aby mi to prošlo. Tak to je jednoduchý. Tak to jednoduše zařídím. Vezmu tady ten koeficient u toho psí K, ale místo toho, aby se to odrazilo, tak to prošlo. Takže potřebuju si to vynásobit koeficientem T2,1, že protože to takhle prošlo, a neodrazilo se to. Takže to musím dělit koeficientem R2,1. Že to potřebuji se zbavit tady toho jednoho R2,1 v tom na kátou a naopak tam přidat jedno T2,1. Tak, tenhle ten koeficient opíšu, že to je stejný. Tohle to nechávám. No a teď já tady musím změnit tu vlnu. Jo, musím změnit tu vlnu. Je to vlna, která takhle jde v prvním prostředí doleva. No vidíte, a je to. Tohle je výraz pro tu kátou odraženou vlnu. A teda ta celková odražená vlna, tak ta je daná čím? No ta je daná sumou všech těch odražených vln. Suma K jde od 0 do nekonečna, psí K odražená. Jenom si musím uvědomit, že jenom nesmím zapomenout na to, že ta psí 0 odražená, která je napsaná tady, tak ta je jinýho charakteru než tady ta vlna, že jo? Protože ta psí 0 odražená vznikla tak, že vůbec neprošla do toho druhého prostředí. Naopak všechny ty další vlny, ty vznikly tím, že se mi to tady ve prostředku několikanásobně odrazilo. Jo? Takže tady vlastně tyhle ty dvě vlny, ty mám zapsaný pro K je přirozené. Tak, K je přirozené. A tady si teda musím vytknout tu nultou odraženou vlnu. Jo, a tady to nechat sčítat od jedničky. Tak. No a to tam teďka můžu dosadit, takže ta nultá odražená vlna, ta má takový koeficient R1, 2. To je vlastně všechno, nic víc tam není. A teď tady takhle je ta suma něco, tam budou nějaký výrazy a pak tady bude ta exponenciál. Tak a teďka psí K odražená, ta je napsaná tady, takže teď tam musím obsat tady ten koeficient a tuhletu exponenciálu tu už mám tady vytknutou. Takže mi tam zbylo T1, 2, T2,1, R2,1 a tady mám v závorce R2,3, R2,1, E na minus 2i K2L. Jo, a to na kátou. Tak. Na kátou. Tak. No, a to je přesně to, čeho jsem chtěl dosáhnout. Jo, tamhle ten druhý řádek, vidím, že tu odraženou vlnu jsem chtěl zapsat jako E na I omega T plus K1Z, na postupnou vlnu, že jo, doleva, pardon. A tohleto všechno, to je ten můj výsledný koeficient odrazu.
Tak. Takže to jsme teďka zvládli. Zvládli jsme to všechno. Napsat všechny ty dílčí vlny. Tady jsme napsali ten výsledný součet. A teď ještě s tím budeme chvilku pracovat. Ukážeme si, že sečteme tady tu nekonečnou sumu, ukážeme si, jak se to zjednoduší, když dosadíme tamhle úplně ten horní řádek, to znamená nějaký vztahy mezi těma koeficientama, jo. Tak se to trochu zjednoduší. Podíváme se na nějaké obrázky, jak ten koeficient vypadá a podíváme se na nějaké zajímavé aplikace tady toho příkladu, který jsou jako velmi zajímavý. Ale to nám vypršel čas teďka, ale dostali jsme to prostě do bodu, od kterého se pak příště dá pokračovat krásně. Jo. Napsali jsme ten celkový součet, našli jsme výraz pro ten celkový koeficient odrazu, takže příště si budeme hrát tady s tou sumou a už to jenom dopočítáme, jo. Ale vlastně to nejdůležitější, to jsme tady stihli teďka. Příště to už bude taková třešnička na dortu, chvilku se tady budeme plácat tady s tou sumou, dosadíme tam ty zjednodušující podmínky a podíváme se, co nám to vlastně vyšlo. Jo. Takže dokončení příště. A já se budu těšit, protože tady ten výraz v té závorce, to má opravdu krásnou aplikaci v detekci gravitačních vln, jo, v zlepšení citlivosti detektorů gravitačních vln. Bez tady toho příkladu, který jsme si tady teď spočítali, by ty vlny nikdo nedetekoval, to by nešlo. Jo, tohle je zcela kruciální pro tu jejich detekci. Takže to je takový lákadlo do příště. Tak jo, nashledanou.